Čau holky. Tak kde máte ty další? Kde máte ty? Jo, tady je kuzlíky. No jo, to víš, jo mi to neokusuj, holka. No teda vy jste pěkný. Že jo? Jo jo. No dobrý. Mimi. Mimi, no, kolik vám je? 2 dny? 3 dny? Jsi zvědavá, veď? Mamina odpočívá. Vyrábí mlíko. Tak je to pěkný. A co tady ten separatista? No jo. Se tady krčí. Co říkala? Máte. No dobrý, hele, nazdar, nazdar, no, to je v radosti, ježišmarja. Ne, neskákej na mě, prosím tě, ne, netrhat, ježiš, to je medvěd, to jsou medvědi, šílený. Ne, Laurinko, ne, prosím, Laurinko, já vím, že máš radost. Laurinka má radost, no to je krásný, s medvídkama, ona je tady s medvídkama, jau, Laurinko, ne. Aby na ně nahonil štěně a musel. Jak se to jmenuje, tahle hra? Já nevím. Čekej. To by jenom Bětka. Monopoly, sázky a losti. Tyjo, to je hazard. Proč mu říkáš hazard, teď je to normální. A co to nemám jako dělat? Chladníku jeden. No jo, to jsou loupežníci. To jsou loupežníci, oni by dali strhé vody. Jo. Tak co ty černoušku, tebe nemám ještě. Černoušek se pořád někde toulá. Jsou zvířátka. Jsou kucí zvědaví. Je to zvědavý, panda. Yeah.